jedeme na chatu. Někdo říká, jedeme na chalupu. U nás se zažil zcela jiný pojem. Jedeme do Čelákovic. Už to vypovídá o tom, že k tomu domu máme zvláštní vztah. Normálně jsou chaty nebo chalupy na vesnicích, v chatařských oblastech nebo někde na samotě. Někde u lesa, u rybníku, louky nebo u řeky, možná v podhůří nebo rovnou na horách. Rozhodně ale ne ve vilkové čtvrti ve městě. Letos na podzim jsem se začala ptát. Proč tomu neříkáme chalupa? Proč zrovna Čelákovice? Proč byl pro někoho lákavé jezdit zrovna tam? A k čemu ten dům byl? A proč tam jezdíme? Někdy tomu ze srandy říkáme naše letní sídlo. Že by na tom něco bylo? Můj děda František Olbrych měl železářství na Poříčí, protože časem onemocněl, asi měl žaludeční vředy. Koupili si ve 20. letech s babičkou Anou domek, aby byl na čerstvém vzduchu a mohl chodit po rovině na procházky. Nechtěli ale dojíždět tak daleko, proto se rozhodli pro Čelákovice. Začali tam jezdit vlaky, protože se tam udělalo krásné rekreační místo, kam jezdili lidé z Prahy se koupat, do slepého ramena Labe, které se jmenovalo Grádov. Dům je umístěn v Nerudově ulici, za drahou je malý jednopatrový, dole jsou dvě místnosti, pokoj a kuchyň a nahoře jsou dvě malé ložničky s půdičkami. Babička s dědou tam měli v začátku zahradníka, který bydlel v tom malém domečku a staral se o zahradu. Potom, když děda zemřel, tak babička už tam tak často nejezdila a přijali tam nájemníky, který se také starali o zahradu a o dům. Měli kluka, jmenovali se Míškovi a ten byl o 10 let starší než já. A když pak já jsem se narodila, tak si se mnou hodně hrál. Když jsem se narodila v 46. roce, tak jsem tam trávila s rodiči vždycky od jara do podzimu a babička nás tam často navštěvovala. Vycházeli jsme tam s Míškovýma velice dobře a byly to opravdu pěkný léta. Později v 49. roce se mi narodil bratr a to
už Míškovi se odstěhovali do Prahy. Národní výbor nám přidělil nové nájemníky, jmenovali se Černí, byli nepořádní a měli jsme tady s nima někdy i takový, ne boje, ale bylo to horší. Ale s maminkou jsme sem jezdili stále na prázdniny a někdy na sobotu a neděli, aby jsme to tady ještě tak trochu udržovali. Pán byl dost závislý na alkoholu, takže to opravdu nebylo moc veselý. No a zahrada byla dost zdevastovaná. Tloukly hřebíky do stromů a topily koťata a dávali pod dvořek. Pak je tam ukládali pod dvořek, no hrozný. No a brali prádlo v neckách a prádlo několik dní nechali namočené a pak opravdu to byl horor, když paní s tím začala hejbat. Bylo hrozný. No a jinak jsme jako s dětma samozřejmě kamaráděli, hráli jsme si s nima. Měli taky kočičku, takovou pěknou, vždycky nějaká hold zbyla. Díky tomu, že v 69. roce si postavili svůj domek, tak jsme si tady mohli konečně udělat, co my chceme. Nejdříve se zavedla z pumpy voda do domu, tekoucí, a po pár letech se město dělalo kanalizaci, takže byla i nová kanalizace a dům se opravil, všechno se vymalovalo, natřel se i omítka, aby to tady bylo podle našich představ. Celou tu dobu sem jezdili moji rodiče, takže jsme tady byli taková velká rodina. Nejdříve teda jenom na sobotu, neděli, protože aby jsme se sem s těma podnájemníkama vešli a později, když odešli, tak jsme tady bydleli všichni několik let. Jezdil sem i bratr s rodinou a my, takže to bylo pořád veselo. Tenhle ten domeček je to, o čem já mluvím, že je to kuchyňka. My jsme to používali v dobách, kdy tady byli ty podnájemníci a měli jsme to na celodenní obývání. Byl tam kuchyňský stůl, židle, kredenc, kamna, kde jsme pekli taky, a otoman takovej na v odpočinek. My jsme měli ze začátku na používání nahoře dva pokojíčky. No a v době, kdy tu bydleli Černých, tak ty nám jednou přes zimu pokojíček vyklidili. A takže od té doby jsme používali jenom jeden, kde jsme spali my bratrem s maminkou a tatínek spal dole na otomanu. Jinak vypadalo to tady opravdu jinak. Tady v těchto místech byl plot, na kterém bylo víno a před ním byla zahrádka, kde se pěstovaly nějaký bylinky a takový nízký kytičky. No, v těchto místech byl velikánský vořech a pod ním byl kulatý stůl a čtyři židličky. Zahrada vypadala trošku jinak. Byly tu
cestičky vysypaný pískem a bylo jich několik i přes a hodně tu bylo růžiček. Po pravé straně byly dvě jabloně a hruška, vlevo byly švestky. Babička tady tenkrát pěstovala hodně floxy, který vypadaly moc hezky za tím plotem. Moje rodiče tady nejdřív zasadili borovici, která rostla až do drátu elektrického vedení. No a později zase místo borovice zasadili stříbrný smrk, který zase byl tak široký, že jsme ho taky museli pokácet. Tak teď to máme tady nízký, máme místo toho levanduly vonavou. Po smrti mýho dědy Františka v 80. letech v rámci dědictví dům z půlky připadl mé matce a z půlky jejímu bratrovi, mému strýci Františkovi. Tak to fungovalo až do roku 2009, ale v té době již tam dlouho Franta nejezdil, ten si postavil svoji vlastní chatu, kam jezdil se svojí vlastní rodinou a do toho ten dům užívali pouze moji rodiče. A protože už jsou taky starý a nemají už sílu na opravu, tak nám v roce 2009 Franta nabídl, jestli bychom jeho půlku s manželem mohli odkoupit. A moje matka tu její půlku nám dala, takže teď jsem této nemovitosti majitelkou pouze já. Ale protože dům byl v šíleným stavu, opravdu v šíleným, bylo to hrozně zanedbaný, protože se tam 30 let do toho domu neinvestovalo nic, takže když jsme ten dům koupili, tak už v roce 2010, vlastně hned, jsme museli dělat střechu, protože do ní teklo. Když se dělala střecha, tak se udělalo rovnou i zateplení, protože tam byly pouze naskládané tašky bez jakýkoliv izolace. Takže já jako dítě si pamatuju, že léta tam byly strašný, protože v létě tam bylo nahoře tak strašný vedro, že to bylo, se říká, odizolovat. Když jsme udělali střechu, tak se nám rozpadly podlahy. Tak jsme museli udělat podlahy. Udělali jsme i nové obložení koupelny, protože to jaro, když jsme tam vlastně přijeli, jsme zjistili, že odpadaly dlaždičky v koupelně, protože jak byla krutá zima, tak já jsou vlhký zdi, tak ta voda tam popraskala a dlaždičky nám odpadaly. Je docela zvláštní, že když poprvé za náma přišel Franta, jestli nechceme odkoupit jeho půlku baráku, kde on má v podstatě jenom uložený peníze a nebo věc, co se vůbec nevyužívá, protože tam nejezdí, tak jsem řekla ne. Je to starý barák, nechci to, bude to stát akorát další peníze. Stejně tam jezdíme maximálně občas po prázdninách na víkendy. Pak tu samou nabídku dal mému bratrovi, ten řekl to samý. Ne, nechci to, mám vlastní barák, jezdit tam nebudu. Pak se mi to ale rozleželo v hlavě, jsem si říkala, teď ten dům koupil už můj pradědeček. Teď ten dům je vlastně 90 let držení rodiny. Ano, půjdeme do toho, budeme se o to starat, postavíme se k tomu čelem, investujeme mnoho a mnoho peněz, aby jsme to zvelebili, tak jako naši předci zvelebovali ty svoje zámky a hrady, tak my si zvelebíme toto stavení
A spousta lidí se nás přitom ptalo, budete tam bydlet? Vždyť to stojí strašný energie, stojí to strašných peněz. Ne, nebudu tam bydlet. Já jsem pražský člověk. Já jsem se narodila v Praze, žiju v Praze. A ačkoliv Čelákovice je město, vlak tam jezdí každých 30 minut, ale je to maloměsto. Já tam být nemůžu, já bych tam umřela nudou a jsem schopná tam trávit prázdniny. A já každému říkám, ne, ne, máme to na důchod. Já s mužem tam budeme v létě, o prázdninách, od června do září, hlídat naše vnoučata, ale již v září se vrátíme zpátky do víru velkoměsta. Juhu! Děda byl obchodník s tím, no dobře, s tím.